A uh, jo, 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 chci se kouknout na ten tým, vidíš to. celé fázi hry už bych jako předpokládal. No, mrkneme se na to. Počkej, zrovna Abedy Pele, jo. 9-6 Rikos, 9-6 Dribbling. No, jako boží ty staty. Je takový. Tohle mi úplně fakt jako připadá jako mid pele v bledě modrým. No, tady, tady spíš v, růžo, v růžovém, Růžová, no. Ve žlutým dresu. Ale prostě forstar, forstar. Kolik on stojí? On asi nebude jako nějak přemrštěnej, ne, co se týče ce té ceny. 2 mega, tady, 1, 3, jako já ho po tockách vidím pod mega určitě, no. 1, 1, 1, 2. Jako špatný není, ale 4, 4. Kordoba, Kordoba je vynikající, kámo, nižší, vyšší, pane bože. 9, 2 zrychlení, 90 rychlost sprintu, 8, 8 mrštnost, 90 a 9, 4 na pane bože, to je krása. To je fakt brutální. Ne, vynikající ten Gordoba. Jako škoda, že ho tam nemám asi nějak jako jak spojit, no. Ale ten, ten je teda boží. A co se tady týče ještě, počkej, tak se pojďme na Kína. 92 2 pace, 9-3 dribbling, 4-5. Jsme hezky obůstnuli. Dobrý dribbling, dobrý zakončení, dobrá rychlost, nebo jak strašně asi stačí ta rychlost. Kolik stojí? A porovnat cenu. 800, to asi fair price, ale měl být ještě níž trošičku. Od z až bude jedině, no někdo z toho, no, to to je o, to je hernanč. Eh Joey to 5 star, 4 star. Jo, za mě, za mě jako hezký cmko. Do no, té úzké, místo Leoše. No, ale jakože fakt fest dobrý cémko. Střeli z dálky 9-2, střela vnějším nártem. Top dribbling, top mršnost, dobrá rychlost, dobrý přihrávky. Composure on point, to je velice solidní. A co tady máme ještě dál? Pellegrini, Otaslaví, 9-1 mršnost. Takový CMčko, no. Je horší firmy, no. No, jakože vodos, protože má 4.3 186 cm, ale do serky. Do série A. Fetka Z, 94 dribbling, 9 na composure, 90 rychlost sprintu. 44. Asi myslím, že to, se jako tato karta nějak jako umře, no Jako nemá zlou kartu, no, ale 44 bude stát tak 700. 700, 800, možná, protože je Francouz a BPL. <laughs> a tady tu jednu jedinou kartu ten Lacazette. A porovnat cenu. 500 dokonce No tak to, to je hezká cena. Za Sašu. No možná mohli průbnout na RTG, jako mršnost má. Co tady máme, tadíč. Nic extra, 8, 5 mršnost. 4 star, 4 star. Jako ne, že by bylo 4 star, 4 star špatný, ale prostě už v téhle fázi hry už... Jsme skoro na konci, nebo jsme skoro v tom prime timeu, no. Hendou ten vypadá dobře, ten se mi líbí, na to jsem se koukal. Hendou by byl boží, ježišmarja na RTG, jako na to CDM, -ko ten je vynikající, napadání 9, 2, 90 síla, top. Bude se hodit, až bude toc Trend, toc Van toc Matip, ale mati asi nikdo nebude hrát, no. VARPros. vyšší, vyšší, Forstar, Forstar, kámo, War VARP, Kámo, je hrozně underrated. Střední záložník v Prem, jeden z nejvíc underrated hráčů, nebo spíš záložníků. Přesnost PK 99, no tak jak jinak. Už nemá trade na finesy čověče? A ten Brau, Warpro vypadá taky jako fantasticky. Ten Lemoin to je co? To, je, to jsou úkoly, že? Střední vyšší. jo. 8-3 pace, 8-5 dribbling, no a zadarmo karta 8-8, to je, asi není úplně co říkat. Marcelu! Čili je to ten nejlepší LO in game? Je lepší jak Cancelo? Nebo ne? Chilver, chilver clear. Nevím, nehrál jsem ho, patí to se divím, že v tým top tier, prime, optimus, optimus, optimus z Transformers týmu, že si ho ještě jako neskusil. A tohle je fakt jako boží karta, on má 5-5. No bude asi lepší jako Cancelo. Bo Cancelo je rychlejší, že? Není na trhu. Kolik má probová price range? 1 tři a není na trhu, jo. Ty tak za 1 tři bych ho asi nebral. Ale že by ho někdo chtěl by switchovat na to CM, no to by se možná vyplatilo sice menší, ale na tom CM by to jako celkem mohlo rolovat. Třeba to je fakt jako fantastická karta. I fakt jako, to, tohle bych se fakt jako nebál hrát na tom CM, na tom switchi. Bojata 875, 89 dribbling, 4, 94 physical, 97 síla, 91 napadání, mršnost 83. On je vysoký, ne? 188, střední vyšší. Krutká hlavička. Ježíš, ten je kámo. Jako takovýhle stoper stojí 34k, jo? Tohle je hrozný styl. A mo ten kdyby byl Francouz a Francou zahrál v League One, tak je to instantník jako 500k. Ale 35k za tohle, za tohle monstru Solid. Fonte. A 825 to už je málo. Po defenzní staty, fyzikl staty dobrý, ale 8-2 pace je prostě málo, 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 málo. málo. Trimel, 9-2 pace. 8-5 obranou, 9-1 fyzikl, 8-6 je vysoký, ne? Na 189 cm. Je switch, ne? sočko. Mám vyšší střední. 3-3. A HANDA. Tyvole, jako Joris je, Joris je celkem top tier goalman, co jsem tak nějak viděl a slyšel. Handa ze 193 cm, ale nemá tak nějak jako přebůstěný staty. To ten Joris má teda daleko lepší stát, ale tak vím, jak je to u Golmanu. 9-6 drž. A co tady máme? Kehil. Team Kehil. 4 star, 4 star, vyšší, vyšší. To je SBC, že? Čede, kolik stojí tohle SBC? Tohle je hezký CM, útočný. Asi. Sprem. Bude bojata lepší jako sile. To no, měl by být, rozhodně by měl být. Zatím by ten moc nehraje, no, jako vypadá, vypadá hezky. Možná by mohl mít lepší dribbling. Sum 7 jenom má v in-game Statech, 9,90 mršna, jak je vysoký, 178, ne malej. 300k? Jako 300k je asi fér, no. s těma ratingama. Napadání 9,9. Takže má 9,4 rychlost sprintu, 9,2 zrychlení. To je Dílos! To je asi Dílos. Jako, mně se ten kehil celkem líbí, otázka jak bude hrát ingame, Je to všechno, projeli jsme to všechno, pánové? Nebo mi ještě někdo chybí? A... SBCčku je Cahill a... V úkolech je ten Lemoin. 8-8 zadarmo udělat, rozhodně. Rozhodně, rozhodně. No a Ginula asi Ripperino, pánové. To mě jako štve, že Giny že Gini nedostane kartu. Jestli si ho teda nechávají na nějaký SBC, nebo ale tomu asi nevěřím, ale Jin je škoda, že to neudělal no, to promo, nebyl byl jako neuvěřitelný, když vidím jak to krásně jako boostuli všechno, tak ten Jinny by byl jako fakt lehce pod úrovní jako Prime R9 asi myslím, ale hezký hráči, hezký hráči určitě.